Úvodní skladba Šlipanenky silnicí v podání dechové hudby Kosárek z Podivína zahájila přehlídku dechových hudeb ve Velkých Bílovicích. Nacházíme se ve velkém sále kulturního domu ve Velkých Bílovicích a právě za chvilku bude probíhat přehlídka dětských a mládežnických dechových hudeb k svátku svaté Cecílie. Vystupovat bude dechová hudba Kosárek z Podivína, dechová hudba z Už Velké Bílovice, to je naše dechovka, a veselá muzika z Ratiškovic. Organizátorem přehlídky je dechová hudba Základní umělecké školy Velké Bílovice, tak si ji v krátkosti představíme. Základní umělecká škola Velké Bílovice vznikla 1. září 1996. Od té doby tady taky vyučuju, takže už je to pěkných pár let. Dechovka vznikla záhy, že po vzniku té základní umělecké školy. A potažmo se dá říct, že ta základní umělecká škola vznikla hlavně proto, aby se tady udržely lidové tradice, aby byla cymbalová muzika a dechová hudba. No a ta dechovka vlastně funguje do dneška. Nejdřív to vedl pan učitel Joška Bruček, po něm jsem to převzal v roce 2004 já, takže už to 19 let vedu. No a v roce 2006 jsem se rozhodl, že založím tady tuto přehlídku. A kromě jednoho roku, kdy byl covid, tak každý rok se mi podařilo zorganizovat tu přehlídku a zvu pravidelně okolní dechovky mladé, co znám samozřejmě kamarády a spolužáky ze školy, anebo i zdál, třeba teďka z Ratiškovic. Jaké nástroje hrají v domácí mládežnické dechovce z Velkých Bílovic? Snaží se mít vždycky složení klasické malé dechové hudby, tak jak je tady u nás v kraji zvykem, takže teď mám zrovna dva klarnety, dvě baskřídlovky, tři křídlovky, čtyři doprovody, trombón, tubu, bicí a 8 zpěváků, což je paráda. Zpěváci byli i svěřenci vyučující paní Dagmar Osičkové, která celým odpolednem provázela jako moderátorka. Co místní dechová hudba připravila? Jsou to normálně obyčejné krásné písničky pro lidi, já se teda snažím co nejvíc, aby byly pro ty, jak vždycky říkám, stařenky, jo, ale protože to je nejkrásnější lidová písnička, takže snažím se hledat lidové písničky, ty vám dneska zahrajeme, ale zahrajeme taky něco od Elvise Presleyho a dokonce od Michala Davida. Hraj kapelo, hraj, s muzikou je tu raj, když nám chlapci zahrajou, věčecí zpívajou, jak zvěra háj. Jaro odletí, rok co rok odletí, ale polka ostrožská zavolá, doletí. Prvním z hostů byla dechová hudba Kosárek z Podivína, což je mladá dechová hudba založená při Základní umělecké škole Břeclav. Uměleckým vedoucím je pan Martin Konečný. Druhým hostem byla veselá muzika z Ratíškovic, která na jaře roku 2024 oslaví 49 let od svého založení. Zakladateli byl pan Joška Novák společně s uměleckým vedoucím Joškou Ištvánkem. Dechovka pokračuje dál v tradici pod vedením pana Jošky Nováka mladšího, vnuka zakladatele. Co byste popřál dechové hudbě ve Velkých Bílovicích? Tak já bych nejenom ve Velkých Bílovicích, ale všude, aby ta naše dechovka přežila, a já myslím, že přežije. Snažili se nás zrušit, ale nepodařilo se to, že jo. A doufám a díky vlastně těmto akcím, že ti mladí muzikanti pořád budou hrát a tancovat na dechovku.